Dobre, naposledy som sa v tejto zatačke s kúňom za volantom vyjebal v tom lowrideri pri pohre. Gentlemen, a short view back to the past. Ostra práva, nevyletíme? Ostra práva, možno. A to bol dobrý. Teraz znovu ostra práva. Ale to je to pohode, vzal přes benzínku. Hej, by som náhodou nabúrala. Čau, dobrú noc. No tak aspoň máme pohřeb rovnou hned. By otočili konvoj. Ježiši Kriste! My sme sa počasne Jo, to aha, isto. spomeň čerta a čert za dverami. Je? Jo, před náma. Debil, vy jste je přel, ty pičo, vy máte oči asi v Kauflandu jste je nechal, ne, ty vole. Vravím, keby Schumacher má brata, nevyzerá inak. Dajte ručnú brzdu, deputy, už sa ani nehníte. What's up? Do a kickflip! Yo, do a kickflip! Do a kickflip! Ťažká 1050. Vole. Těžká 1052. Dozadu. No jak jedna skúste so s tými deputy jednotkami rýchliť. I like it, cut G. Jo. Momentálne mi robiť pár okolo benzínky, ideme. Kantilace, být manévr úspěšný, vozlo 1050. It was perfect. Perfect. Já. Počkajte. Co to je? Fox 1 pít úspešný. Ťažká 1050. Ani se nehně nebudu střílet, vole, frajere, jasný. Okamžite si zosadnite z tej motorky. Poslednýkrát vás vyzývam. Viktor 7, budu potřebovat nějaký transport někoho. Posledná výzva, inak použijem hmaty chvaty. Dobre, v poriadku. R2 break, R2 break, 632 ještě raz. Viktor 11 na... Kolega, já se vám velice ospravedlňujem, ale mě spajkli vlastné jednotky, takže Break, já tu někoho zabijem, prosím, ozaj. neprekrikujte sa všetci, Sa ďakujem. nebudu vyjadřovať. Kolega, já vás asi zabijem, ale... 632 v tom Kausade, alebo 10-9 toho vlastne Ale ohľadom prečo tých sú tokov, tam ďakujem. 4 pracovné dny do piči, tie spajky, pardon už. A to normálne, ja to zahodím ten odstak, nech sa kotula do... Jaj. Já jsem jim tam Nějaký vravil, připomínky, vy idiote, já jdu sám. ale Nevím, Edwards, vole, víte, co mě nejvíce ne, vole? Vaše hyperaktivita, vole, fakt to mě úplně nejvíc rozčile. Ty vole, čumte, jak vy na tady stojíte a ty furt, jak jsem udělal ty sežanský, ty vole, jak jsem je udělal, protože tam potřebuji vědět, co prdele. Já, tener, ako sa máte, tener. A to jste vy? Motocykli a To je plná čiara, dúfam, že nepredbiehate, no, dobre? Ako? Ticho tam vzadu. Čo robíte? Čujeme vás, pane Dort. Ja rešpektujem to, rešpektujem cestu pre náuku, viete? To je pekná stopka, zastavím. Doľava doprava, Ježiši! Doprava ide auto, doľava doprava nič. Idem. Ale dvakrát doľava, raz A vy doprava se sa potom robí, zeptáte, nenáhodou. proč jste mě nevzala seržanta, ty vole. Proč? Napadaky, beware. To nejdřív ten... Jo. no to neutěhneš, bo tam sedím. Baby. To by si chcel vidieť. Ja som čarodejník. Ne! Eliminová sklady. Civilisti zrazili človek na EPE. No tak vy ste mŕtvi už, deputy. Viktor, si je potřeba 1032 v docích, nebo můžu nesprávně Negatív, Ešte ho varujem, kamo, ono sejme. To...
Pane Konor, potřebujete něco? Já potřebuji že tady něco do pořešení. Jo, já jsem přelíknu, ať mečem outfit. Pojďte taky do tohohle. Ano, já tady mám udělaný. Co jdete mečovat? Outfit. O'Connor? Meč? Jakože schoda. My už máme teďka jako zbraně v dnešní době, střelné a tasery a tak dále. Nechodíme s bečem. Prosím vás, pane Lopez, vy se fakt doučte jako. O'Connor, Ano, pane, halo, jsem tu ještě. co se mám doučit? Ještě jedno? No ty Gen Z slova. Jak je To je to moderní, ale. Ježiši Kristova, no. Hele jo, dal jsem mu prompt na to, že LSSD výzva k rozpočtění shromáždění pro občany, jinak bude použito vodních děl a donucovacích prostředků. Napiš mi řeč. A borec, že jasně, tady máš krátkou a realisticky znějící Kámo, teď LSSD si- výzvu k rozpuštění shromáždění ve teď stylu si- RP. Ježiš. Za mě teďka pustit tam. Tady je úřad šerifa. Zajďte ke krajnici, vypněte motor, vystupte si z vozidla s rukama nad hlavou Jinak vás a zanechte násadíme. svého protiprávního. Kámo, nesmí se na ten megafon. Kámo, dělej, vole. Dělej! Tímto vás vyzýváme k okamžitému zastavení vozidla na bezpečném místě, vypnutí motoru a ponechání rukou na viditelném místě. Pokračování v jízdě se dopouštíte úniku před policii. Před náma. Ty vole, ty už točí mi drsný, vole. Taková country naháněčka. Vyburajte ho, to Řidiči je... bílého Porsche, zajďte ke krajnici a opuste prostor. A pojď na... Řidiči modrého Masu Sportu. Tímto vás vyzýváme k okamžitému zastavení vozidla na bezpečném místě, vypnutí motoru a ponechání rukou na viditelném místě. Pokračováním v jízdě se dopouštíte úniku před policejní hlídkou a ohrožujete ostatní účastníky silničního provozu. Pokud neuposlechnete této výzvy, budou použity zákonné prostředky k zastavení vozidla, včetně donucovací prostředků. Okamžitě zastavte vozidlo a řiďte se pokyny příslušníků LSSD. Řidiči černého Řidiči modrého Masu Sportu, okamžitě zastavte. Zastavte na bezpečném místě, vypněte motor, ponechte ruce na volantu, pokračování v jízdě bude považováno za útěk před policií a budou použity prostředky k zastavení vozidla. A? Zafungovalo. Zafungovalo. Vydrž hubu, ty mrtko. Řidiči modrého Masu Sportu, okamžitě zastavte. Zastavte na bezpečném místě, vypněte motor a ponechte ruce na volantu. Pokračování v jízdě bude považováno za útěk před policií a budou použity prostředky k zastavení vozidla. Conductor de vehículo perseguido habla el Departamento del Sheriff de Los Santos. Usted es objeto de una persecución policial. Rededula la policía inmediatamente. Detenga el vehículo en el lado derecho de la vía, apague el motor y espere nuevas intrusis. Continuar contero está poniendo en peligro o las demás usuarios de la vía pública y está cometido el delito de fuga ante una patrulla policial. Si no obedece esta orden, se utilizan medios para detener el vehículo por la fureza, incluido la panova, pit, ruguezo de carata y otros medios correctos. Ty koho biješ, cigánka? Absolutná dominancia. Budeš furt... Poutej ho, musíš ho spoutat, musíš ho tam poutat. Zmrde. Ne! Ty vole, kejč, ale už běžte do prdele. Vole, tady ten křoví, ten je sara, ty vole, zmrde. Ty zmrde od strany, jo. Jsi posluchač, to jasný. Ty vole, ty vole, neser, vole, neser. Ty vole, fakt už ale. Tak jo, tady máš něco ode mě naplno. Ty pič, ty mrtko, vole, já tě potkám příště, tak dostaneš. Chcete mě nabrat, já chci k vám. To je strašně dobrý tohle. Ty pičo,
co bude ti 30, máš v jednu, vole, jet někam pryč a ty se tam, vole, do 4 na 11 s někým vykecáváš, vole.